Naše město leží blízko státní hranice. Slyšte, která proběhla tam velká žranice. Podrobnosti téhle akce záhy upřesním. Vše se totiž řešilo před soudem okresním. Žalovali bezdomovce Gejzu Mároše, že hostinu uspořádal pro svý kámoše, což by jistě trestní právo snadno přežilo, kdyby ovšem menu trochu zvláštní nebylo. Čučo, lečo, pán cuca, prečo, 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 stůd mám za lečo. Stejně jako pro herce je světem jeviště, totéž bylo pro Mároše místní smetiště. No a když tak zase jednou coural po skládce, z čista jasna připadal si jako v pohádce. Něco je tam pro potkány, něco pro červy, z místní fruty vyvezli tam prošlý konzervy. Nedivte se, že byl Gejza přímo nadšenej, byl tam taky jabčák nějak blbě zkvašenej. Čučo, lečo, pán cuca, prečo, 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 sud mám za lečo. Sezval Gejza kamarády pod most do stínu a každej si užíval tu skvělou hostinu. Spali se, až z toho měli oči vypouklí, co na tom, že lečo bylo trochu napouklí. Nakonec se odkulili k spánku do travin a všichni se zašvihli z těch prošlejch potravin. A hostitel Gejza chudák dostal do vínku za trestný čin ohrožování zdraví závadnými potravinami od soudu podmínku. Čučo, lečo, pán cuca, prečo, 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 sud mám za lečo.